002 59002 59002 Josef Otto 70 David Petr 59002 59002 Josef Otto 70 David Petr a čas je 16:15. OK1 je HM, OK1 Emil, Marie Přepíná. Maria, OK1 Josef, Helena, Marie. Takže ještě jednou zdravím. Pro tebe je to 5, 9, 59 003, 59 003, Josef Otto 74 Otakar. 59 003, jeho 74 Otakar. OK1 Emil, Marie, OK1 je HM. Ano, všechno v pořádku, 16. OK1 Václav Marie, OK1 VM, OK1 Václav Marie. Všechno v pořádku a zkusíme teda 76 GHz, já přejdu dalšímu stativu OK1 Emil Marie.